Úplně první billboard občanských demokratů pro senátní volby 2010 už visí. Najdeme ho v Praze 5 Hlubočepích. Na billboardu je vyfotografovaný premiér a předseda ODS Petr Nečas. Je skutečnosti, že jsem se podvolil rozhodnutí volebního štábu, ale ty billboardy jsou vkusné a dobré. Jsme přesvědčeni, že předseda ODS a premiér vlády je skutečným garantem toho, že proběhnou reformy, nikoli pouze nějaké škrtání, to umí každý účetní, ale opravdu dobré nastavení veřejných financí pro nás a pro ty, kteří po nás přijdou. Věříme, že se podaří na základě této billboardové kampaně znovu přivést naše voliče k volebním urnám. V senátních volbách kandiduje za ODS 27 tváří z řad dosavadních senátorů, starostů obcí, podnikatelů, lékařů či třeba právníků. Senátní volby spolu s komunálními se uskuteční v pátek a v sobotu 15. a 16. října.